Takže čau, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude na téma, který je, dá se říct, v dnešním herním světě asi strašně moc probíranou věcí. A je to téma LoLko versus Dota. No, já jsem upřímně dotař a jakoby moc mě mrzí, že LoLko a Dota se hádá, protože vemte si, že kdyby se jednou třeba za rok sešla Dota, LoLko a povídali by si třeba o tom, co se v jejich hře povedlo a co se jim líbí na té druhé hře, tak by to vypadalo úplně jinak, ale úplně, prostě nic by se nehádalo a kdyby se ještě ke všemu Valve a kdo vyrábí Rio něco, Rio Game nebo nějak, tak se ta výrobce LoLka jmenuje, kdyby se ty dvě firmy spojily a udělali novou hru, tak můžu přísát, nebo prostě můžu fakt si myslet, je to jenom můj názor, ale že by to byla fakt hra století. Protože tohle, všechno je to založené na principu Warcraft 3, mapa, defense, něco, ale každopádně já mám na tohle svůj názor a prostě jak bych to řekl. Zkoušel jsem LoLko, mě to LoLko, ne že by mi přišlo těžký, pro mě je zase až moc lehký. A proto já jsem dotař a prostě mě to LoLko jakoby nějak ani moc nenaživí, jako prostě mi nedá tolik adrenalinu jako ta Dota. Prostě v té Dotě mám radost z každý věci, co se tam děje novýho a všechno, tam jsou eventy, já vím, že v LoLku je to taky. To je strašně krásný, ale já jsem prostě dotař a zůstanu dotařem. Nic proti LoLku nemám. A strašně se mi třeba líbí nápad LoLka, že každý úterý nebo pondělí se tam přidává nová postava. To bych strašně moc ocenil, ale bohužel to asi nebude. Protože Dota asi takhle na tom nepracuje, ale je pravda, že jako LoLko jsem chvilku hrál. Hrál jsem ho tak 7krát, 8krát. No a pak mi to přestalo bavit, přišel jsem, prostě v tu dobu už jsem hrál tu Dotu, takže jakoby jsem tak nějak mezi tím troškařil a prostě jsem si řekl, že prostě Dota u mě vyhrává. Ale zase nejsem ten, co říká o těch druhých LoLkařích, že wow, ty hraješ LoLko, ježišmarja, ty jsi šnut, ty vole, jak tohle můžeš, ježišmarja, ty se jdi radši zahrabat, vole. Tohle já vůbec bych nikdy neudělal. Prostě je to nejhnusnější projev, co vůbec jde. Každýho přece musí bavit něco svýho. A ne prostě něco, co ti každý něco nařídí, aby hrál, nebo co ti někdo poradí. I když je krásná rada, ale musí tě ta hra bavit, aby tě naživila. Takže tohle byl můj názor na to téma Dota versus LoLko. U příštího videa třeba čau.